Čau lidi, tak jste se dočkali toho, na co jste asi zřejmě všichni čekali. Je tady třetí a poslední díl té nechutný a zvrácený fanfikce Vrah na YouTube. Na začátku tohletoho videa bych vám mohl říct, co se dělo v předchozích dílech, ale neudělám to. Protože vy se na ty předchozí díly můžete podívat. Všechny je najdete buď to dole v popise videa, nebo v interaktivních kartách a my to nebudeme vůbec zdržovat a jdeme se vrhnout rovnou na čtení. Kapitola 5. Lexin pohled. Chytit Selassieho a Baču bylo docela jednoduchý. Horší byla cesta domů, když se rozhodli, že se budou vzpírat a pokusí se utéct. Skončilo to tak, že na ně Luke vytáhl paralyzér. Když jsme dorazili domů, hrábla jsem do schránky a vytáhla obálku s výplatou za 3 zabité youtubery. Za každého youtubera jsme dostali 500 000 korun. Já se snad vykašlu na YouTube, protože ty kráso, jestli nájemný vraždy vynáší tolik? Říkejte mi Marťa za zabiják. No, když nad tím teďkon tak zpětně přemýšlím, tak 500 000 za jednoho mrtvého člověka, ne, to není moc. To už radši pojedu na Kraftkon. Když tak na to myslím, je to docela dobrá práce. No ještě aby ne. Ale stejně bych byla radši, kdybych vyrůstala jako normální dítě. Asi si o tom budu muset promluvit s Martinem. Odemkla jsem si dveře a otevřela jsem je. Všimla jsem si malé obálky s mojím jménem. Trochu jsem přemýšlela, co v ní asi může být. Když jsem ji otevřela, byla tam fotka mě a Aše. Jo, vy jste mi psali, že to jsem třeba vůbec nevěděl, že ty ostatní členové v této fanfikci, který já vůbec neznám, jsou vlastně členové Five Seconds of Summer. Cože? To se mi trošku do toho konceptu fanfikce nehodí, ale okej. Pokračujem. Bylo to asi před rokem, když mě vzal na 2-týdenní výlet do Austrálie. Skvěle jsme si to užili. Nejradši bych poslala svého miláčka Martina do prdele a táhla odtud pryč. Chtěla bych začít nový život, poznat nový lidi a možná bych dokonce měla i přátelé. Vytáhla jsem obrázek z obálky a šla nahoru do ložnice. Otevřela jsem šuplík mého nočního stolku a vytáhla svůj diář. Vložila jsem si do ní naší společnou fotku a myslela jsem na naše společné zážitky. Mám Eše strašně moc ráda. Možná i víc, než bych měla, ale na tom nezáleží. Lex! Ozval se ze zdola Martinův hlas. Můžeš na chvilku? Jo, hned jsem tam. Odpověděla jsem trošku protivně. Když jsem přišla dolů, Martin už seděl v kuchyni a koukal na mě tak trošku zvědavě. Tak, jak se ti líbil výlet do Bratislavy? Jo, dobrý, až na to, že jsme zabili holku mýho nejoblíbenějšího youtubera. Usmála jsem se na něj drze. Martin se usmál ještě víc a zvedl se od stolu. Mířil si to přímou čarou ke mně. Když ke mně konečně přišel, jen se trošičku předklonil a zašeptal sladce. Tak, co kdyby si mu dala něco k jídlu? Protočila jsem oči a šla dolů do sklepa zeptat se našich hostů, co by chtěli za jídlo. Já jsem tam fakt zlej! Když jsem přišla dolů, slyšela jsem někoho brečet a řvát. Trošku jsem se lekla, co se to asi děje, ale když jsem došla k celé, viděla jsem, že je vše v pořádku. Gogo seděl u mříží a brečel. Bača se ho snažil uklidnit a Selassie na mě řval, že ho mám pustit nebo mě zabije. Byla jsem si 100% jistá, že ten, kdo bude mrtvej, je on. Trošku mě mrzelo, že mě chce zabít můj oblíbený youtuber. Po chvilce tupého civění na 3 uvězněné youtubery jsem konečně trošku nervózně spustila. Jen jsem se přišla zeptat, co byste si dali k večeři. Mile jsem se usmála. Selassie se na mě zle podíval a trošku mi zacuklo oční víčko. Byl hrozně roztomilej. Robí si za mě prdel! Křičel Selassie. V tu chvíli se mi zastavilo srdce. On mě nesnáší. Cítila jsem, jak mi začaly vlhnout oči. A za chvilku už se mi valila kapka slané vody po mých kulatých tvářích. Ještě nikdy jsem nebrečela kvůli tomu, že by na mě byl někdo hnusnej. Nenávist v jeho a Gogových očích mě trhaly na kousíčky. 3 kluci v celé na mě překvapeně koukali, když se mi podlomila kolena a já spadla na zem a začala brečet. Za chvilku dolů přiběhla Christy a ptala se mě, co se mi sakra stalo. Jen jsem ukázala zdrceně na celu. Christy ze začátku nechápala, co ti myslím, ale pak si uvědomila, že Selassie a Gogo jsou mý oblíbený youtubeři. Jo, ty jsou svině. Martinův pohled, tedy můj. Seděl jsem u stolu a četl jsem si noviny, když v tom se otevřely dveře ze sklepa a do pokoje vlezla Christy a brečící Lex. Rychle jsem se zvedl a přiběhl k ní. Lex, co se stalo? Nic se nestalo, blbečku, jen se psychicky zhroutila. Křikla na mě Christy, která držela Lex v obětí. Neměl jsem chuť se s ní hádat. Tak jsem jí mile poprosil, aby mě a Lex nechali o samotě. Jen na mě ukázala prostředníček a odešla. Lex? Je všechno v pořádku? Co se stalo? Ptal jsem se zvědavě. Nic mi není, Martine.
Všechno je špatně, brečela Lex. Tak mi ale vysvětli, co se děje, abych s tím mohl něco udělat a ne tu jen tak sedět a čumět na tebe, jak brečíš. Martine, musím vidět lidi, ke kterým zhlížím. Lex, už jsme se o tom jednou bavili a nehodlám to s tebou probírat znovu, řekl jsem rozhodně. Já jsem fakt zlej. Chci se odstěhovat. Co prosím? Otočil jsem se a zvedl obočí. Chci se odstěhovat, Martine, řekla znovu Lex. Očích jsem jí četl naději, ale miloval jsem jí až moc na to, abych jí nechal jít. Sakra Lex, víš až moc dobře, že ti odpovím ne. Ale proč? Já chci žít normální život. Mít rodinu a přátelé, chodit na diskotéky a možná se občas ožrat. Chci cestovat a nebát se jít nakoupit, protože mě chtějí sousedi zabít, brečela Lex. Prostě ne. Tuhle rodinu neopustíš, dokavať já nechcípnu. Jo, Lex, mám pocit, že ti nezbývá nic jiného, než mě zabít. Lexin pohled. Fajn, taky já tě nejspíš budu muset zabít. Zkušeností už s tím mám dost. A je to tady. Vzala jsem kuchyňský nůž a rozběhla se k němu. Ruku jsem měla napřáhnutou tak, abych mu nůž mohla píchnout rovnou do zad. Ale Martin se otočil a jedním pohybem mě odkopnul na druhou stranu kuchyně. Zbláznila ses do prdele! Řval Martin. Asi jo! Řvala jsem na něho jako hyena. Než jsem se rozkoukala, stál Martin u mě a začal mě škrtit, abych se uklidnila. Jo, škrcení je na uklidnění ta úplně nejlepší věc. Pokud máte malí děti, novorozeňata a breče, nemůžou se uklidnit, uškrťte je. Uklidněj se. Jo, top. Co? Pozbírala jsem všechny síly a kopla ho do rozkroku. Martin se vedle mě svalil do klubíčka a zařval bolestí. Rychle jsem se zvedla a koukala po kuchyňském noži, který mi vypadl z ruky, když mě Martin kopnul. Ha, mám tě. Pomyslela jsem si, když jsem spatřila nůž pod stolem. Rychle jsem ho zvedla a šla zpátky k Martinovi, který se pořád válel v bolestech na zemi. Tak, a teď tě zabiju. A pak už mi nic v cestě za svobodou stát nebude. Ty hajzle! Řekla jsem s úsměvem na tváři. Bože, občas si připadám jak psychopat. Ty takhle řešíš svoje problémy? Tím, že je zabiješ, tím si v budoucnu moc nepomůžeš. Smál se Martin. Nerada to říkám, ale ten blbec měl pravdu. Ne, Lex, nemá pravdu. Sakra, já tě nutím vraždit lidi. Proti tvý vůli. To se nedá vyřešit nějak jinak, než že mě zabiješ. No dobře, možná se to dá řešit jinak. Asi bych měl přestat koukat na Breaking Bad. Tam se taky spousta věcí řeší vraždou. Kam si jako myslíš, že jdeš? Slyšela jsem Martina řvát z kuchyně, ale jen jsem ho ignorovala a vyšla ven z domu a šla ke dveřím sousedního domu, kde bydlela Christy s Lukem, Mikem, Kelumem a Ashem? Doufám, že čtu ty jména dobře. Stopla jsem si před dveře domu a zaťukala. Přemýšlela jsem, proč jsem sem vlastně šla. K mému překvapení mi neotevřela Christy, ale Ash s velkým úsměvem na tváři, který mě vždy zahřál u srdce, když jsem ho viděla. No, tady se ten příběh začíná trošičku vyvíjet. Už to není tak zvrácený jako na začátku, ale je to takový víc psychologický. No, tak uvidíme, co se bude dít dál. Kapitola 6. Udělala jsem krok k němu a objala ho se slzami v očích. Co se stalo, Seš? Zeptal se překvapeně Ash. Ash je jediný člověk, který mi říká Saša. Právě jsem se pokusila zabít Martina. Obejmula jsem ho ještě pevněji. Nic si z toho nedělej, kolikrát tě málem zabil on, řekl Ash s úsměvem na tváři. Máš pravdu. Nevadilo by ti, kdybych tu zůstala na zbytek noci? Proč se vůbec ptáš? Samozřejmě, že nevadilo. Zahyhněl se Ash. Bože, jak já ten jeho smích hrozně miluju. Když jsem vešla dovnitř, slyšela jsem Christy řvát na Luka. A Luke řval na Christy zpátky. Šli jsme spolu nahoru do obejváku, kde před televizí seděl Michael rozpláclej před celou pohovku. Čus! Máchl na mě rukou, aniž by se na mě podíval. Zakroutila jsem očima a táhla Ashe za ruku do jeho pokoje. Má tam taky telku a navíc se tam člověk může zachumlat do peřiny. Když jsme vešli do pokoje, Ash zabouchl dveře a já skočila do postele a zapla televizi. Ash přišel k posteli, svlékl si triko, vlezl si pod peřinu a přitulil se ke mně. Neuběhlo ani 5 minut a já jsem ho políbila. Zbytek večera už asi si dokážete představit, co jsme dělali. Jo, já viděl, že tyhle ty youtuberský fanfikce se bez sexu prostě neobejdou. Ty vole. Ach jo. Když jsem se ráno probudila, ležela jsem spícímu Ashovi na jeho nahém hrudníku. Byl k sežrání. Nemohla jsem se ho nabažit. Rozhodně měl lepší postavu než Martin. Počkej. Jako já? Takovej nakorbenej týpek a blbou postavu? No dobře, okej. Ty vole, Martin. Úplně jsem na toho vola zapomněla. Rychle jsem vyskočila z postele a oblékla se. Koukla jsem na Ashe, jak tam sladce spinká. Tak jsem se rozhodla, že mu napíšu vzkaz na kousek papírku, co měl v pokoji. Promiň,
Jo, a děkuju, že jsem mohla přespat. Rychle jsem vyběhla z domu a frčela rychle do toho mého. Ze zdola jsem slyšela rány od bičování a bolestné výkřiky Selassieho. Slyšela jsem, jak brečel bolestí a prosil Martina, aby přestal. Trošku jsem se pousmála, že jsem ho nemusela takhle týrat sama. Rychle jsem vyběhla nahoru a vyměnila si oblečení. Pak jsem šla do kuchyně si udělat čaj a poslouchat, jak Selassie brečí bolestí. Byla to muzika pro moje uši. Já myslel, že Selassieho má ráda a že se jí to nebude poslouchat úplně dobře. Když jsem slyšela, jak Martin zabouchl dveře od cely, rozhodla jsem se, že se na něj půjdu podívat. Hrozně mě zajímalo, co mu Martin dělal, že tak brečel a řval. Myslela jsem totiž, že Selassie toho dost vydrží. Když jsem přišla dolů, málem jsem sebou švihla. Vůbec jsem Selassieho nepoznala. Martine, kde má dredy? Zeptala jsem se vyděšeně. Tady. Ukázal Martin na hromádku ustřihaných dredů, které ležely zakrvácené na zemi a sladce se usmál. Jen jsem se taky usmála a šla jsem se podívat pořádně na zmláceného a udýchaného youtubera. Selassie měl krvavé nohy. Z toho jsem usoudila, že mu Martin utrhal nehty na nohách. Po celém těle měl rány od bičování a velké krvavé otevřené rány z řezání. Trošku jsem se divila, že ještě nevykrvácel. Úsměv na tváři mi jen rostl a rostl. Všechno tohle mi dělalo najednou ohromnou radost. Nakonec, jako každá naše oběť, měl Selassie na zádech vypálený můj a Martinův znak. Dobrá práce, brouku. Usmála jsem se a šla mu dát malou pusu. Ano, i potom, co jsem ho podvedla s Ashem a snažila jsem se ho zabít, tak mu pořád říkám broučku a pokračuji v našem vztahu, jako by se nic nestalo. Děkuju, Beruško. Oplatil mi Martin pusu. To je tak strašně nechutně sladký. Broučku, Beruško, zlatíčko. Bože, jak já jsem na tyhle ty výrazy alergický. Je mi z vás dvou nablití. Ozval se zcely Bača. Jo, Bačo, přesně tak. Na dálku pomyslený high five. Jo. Jen jsme se oba usmáli a já vzala do ruky telefon, abych mohla zavolat ségře, aby mi přišla pomoct. Ale než jsem stihla zavolat, tak mi Martin vytrhl mobil z ruky a políbil mě. Asi jsem mu včera chyběla. Promiň, zašeptala jsem potichu a podívala jsem se do země. V pořádku, uznávám. Možná, že jsem byl trošičku hrubej. Skočila jsem mu kolem krku. Ani nevím proč, asi jsem byla ráda, že mi odpustil. V tu chvíli jsem prostě měla radost, že nebyl naštvaný a nezmydl mě jako malého psa. Martine, můžeš mi vrátit telefon? Nech mě trochu přemýšlet. Ne. Usmál se na mě rošťácky Martin. Ale proč ne? Potřebuji zavolat Christy, aby mi přišla pomoct tu uklidit. Udělala jsem smutný psí oči. Ještě se uklízet nebude, Beruško. Usmál se Martin a mě začal běhat mráz po zádech. Proč ne? Zeptala jsem se nejistě. V tu chvíli jsem byla hodně vystresovaná a bála jsem se, že každou chvíli dostanu od Martina pěstí. Protože jsme ještě neskončili. Viděla jsem, jak se Martin ďábelsky usmál. Co máš ještě v plánu dělat? Musela jsem se hodně ovládat, abych se na místě neobrátila a nezačala zdrhat nahoru. No, včera se mě tady někdo snažil zabít a pak mě tu nechal samotného. Martin se na mě s úsměvem podíval. Málem to se mnou švihlo na místě. Byla jsem hrozně vynervovaná. To se nedělá, Alex. Úsměv mu jen rostl a plameny v jeho očích se zvětšovaly. Jo, konečně už to tady zase má ten svůj ďábelský říz. Jen jsem hlasitě polkla a čekala, kdy mi na tváři přistane Martinova ruka. Martin se natáhnul a já zadržela dech a zavřela křečovitě oči. Čekala jsem, kdy ucítím bolest, která se bude rozléhat po celém mém obličeji. Ale místo toho, aby mě praštil, tak mi opatrně přeložil ruku na tvář. Lex, nechci, aby ses mě bála. Miluju tě. Vole, teď to celý zkazili. Jsem myslel, že jí budu třeba trhat hlavu nebo tak něco, ale... Že se vytasím s tím, že jí miluju. Pak mi jen dal mobil do ruky a odešel nahoru. Stála jsem ve sklepě jako opařená husa. Najednou jsem se jen psychopaticky usmála a zavejskala radostí. Celé na mě nechápavě čuměli a nechápali, co se zrovna stalo. Najednou se ale něco zvrtlo. Úsměv mi hned z obličeje spadnul, když se mi z ničeho nic obrátil žaludek. Koleny jsem tvrdě dopadla na zem a začala jsem blejt. Martine! Zařvala jsem zhrouceným a rozklepaným hlasem. Martin rychle přiběhnul dolů. A když mě uviděl, hrůzou mu staly všechny vlasy na hlavě. To v mém případě není žádný neobvyklý stav. Pane bože, neříkej mi, že jsem tohleto způsobil já, řekl Martin nevěřícně a zhrozeně. Neboj, ty s tím nemáš nic společného. Vykochtala jsem bolestně mezi tím, co jsem ze sebe křičovitě vylejvala veškerý obsah mého žaludku.
Zvracela jsem asi ještě 5 minut a pak jsem se chtěla jít umýt, protože jsem se v těch mých zvratkách i tak nějakou nešťastnou náhodou vykoupala. Slékla jsem se a vlezla jsem do vany, když v tom mě chytla další křeč, ještě horší než ta předtím. Zařvala jsem bolestí a zatla pěsti. Zatla jsem zuby a zarila nehty do mých stehen, že mi začala téct krev. Když jsem v tom začala blejt zase sama sobě do klína, ježiš, fuj, to je humus. Tentokrát to ale nebyl obsah mého žaludku, ale krev. Fuj, ty vole. V tu chvíli jsem si uvědomila, co se mnou sakra je. Pane bože, Lex! Vykřikl vyděšeně Martin. Já blbec jsem si udělala čaj s jedem. Uvědomila jsem si to až teď, že jsem si místo mátového čaje vzala čaj, který dáváme našim obětem, který nechceme zabít, ale jen jim trošku ublížit. Teda pokud si zavolaj sanitku, aby se zachránili před případnou smrtí. Martine, zavolej sanitku. Martin rychle a nervózně vytáhl mobil a zavolal 155. Nadiktoval jim adresu a kód, který nám dal boss, kdyby se nám něco stalo, aby o nás nebyly nikde žádné záznamy. Rychle jsem si opláchla krvavou pusu a šla se utřít a obléknout. Sanitka mezi tím dorazila a mně se udělalo zase zle. Sanitáci mě naložili a chystali se odjet. Martine, ty se mnou nepojedeš? Zeptal jsem se trošku zklamaně. Víš moc dobře, že nemůžu, odpověděl skleslý Martin. Tom vyběhl ze sousedního domu Ash a rychle vletěl do sanitky a sednul se vedle mě. Seš, co se děje? Nic. Pojedeš se mnou místo Martina do nemocnice? Zeptala jsem se a udělala psí oči. Samozřejmě. No tak to počkat. Přerušil Ashe Martin. Tak jo, pošukaj, jako ty, se mi Slex vůbec posílat nechce. Martin zavrčel a pak začal přemýšlet. Co kdyby s tebou jela Christy nebo Luke? Christy a Luke zrovna teď něco řeší, řekl mu na rovinu Ash. A co třeba Callum nebo Michael? Michael a Callum v tom jsou zapletený taky, zavrčel Ashton. Fajn, řekl nakonec Martin a otočil se na patě a odešel. Ash se na mě obrátil a usmál se. To je vůl. Zasmál se a chytil mě za ruku. A já se jen lehce usmála, protože mi nebylo zrovna nejlíp. Ash nebyl ten typ člověka, co by se s Martinem stral, a taky nebyl ten typ, co by něco tajil. Wow. OK. Martinův pohled. Ahoj, já jsem Ashtoníček. Miluji tvoji holku víc než ty a rozhodně si zaslouží lepšího Ashtího chlapa než seš ty. Jsem krásný a svalnatý, mám dokonalý úsměv a postavu jako bůh. Co se to sakra se mnou děje? Asi jsem žárlivej, odpověděl jsem si sám. Šel jsem zase dovnitř do baráku a všiml jsem si, že na stole leží náš speciální čaj. Haha, tak tohodle se Lex napila. Zasmál jsem se. Dobře i tak. Vzal jsem čaj a šel jsem ho dát do speciální skřínky pro věci, které nejsou pro nás, ale naše oběti. Pak jsem šel dolů uklidit sklep a podívat se, jestli bych náhodou ještě nemohl potejrat jednoho z youtuberů. OK, a přesně na tomhle místě končí 6. kapitola. Celá tahleta fanfikce ještě není dokončená, je stále rozepsaná, autorka dokonce po tom, co jsem začal natáčet tyhle ty videa, se rozhodla k této fanfikci vrátit a ještě pokračovat a teď koukám, že už tam snad jako přibyla i 7. kapitola. Určitě vám hodím dolů do popisu videa odkaz na celou tuhletu fanfikci. Mně osobně se tahleta fanfikce líbila, jsem rád, že jste mi ji doporučovali, protože ano, měl jste pravdu, je opravdu jiná než všechny ostatní. Nevím, tohle jsem si užíval, protože to bylo krásně zvrácený, temný a hřálo mě to na mým zkaženým temným srdíčku. Každopádně pokud budu někdy v budoucnu číst nějakou další fanfikci, tak už se vrnu asi na nějakou zase erotickou, popřípadě nějakou fakt úplně prdlou. Určitě budu hrozně rád, když i vy se mi k tomu vyjádříte. Stačí, že rozkliknete interaktivní karty a odpovíte mi na jednoduché otázky. Já se s váma pro tohleto video loučím, mějte se, smějte se a někdy příště u nějakého veselějšího videa se opět na vás budu těšit. Čau.